Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska opět z Hearthstoneu. Dneska si dáme trochu arény, protože vyšel ten update, v aréně zatím je dostupný jenom s těma mekama a prostě tam je hrozně moc šílených karet, takže dneska si zkusíme zahrát arénu. Asi to bude na víc částí, protože za jedno video tohle nestihnu. A takže jo, jdeme na to. Nemám ani koupenou jakoby ještě tu arénu, takže tu kupuji až teď. A uvidíme, co máme za hrdiny. Oh, Frol, Malfurion and Gul'dan. Takže jo, co si vem teda do arény? Jako za druida se mi nechci úplně hrát, tam bych jako musel hodně přemýšlet u toho nějak. Dáme si šamana. Že by šaman nebo Gul'dan. Nebo Warlock. Dáme si Warlocka, ne? To je, s tím je sranda. S ním je sranda. To je epický obrázek. Dáme si Warlocka. A dnes teďka, kdo chcete, tak přeskočíte tady kliknutím na toto kolečko. A kdo tady zůstal, tak si budeme vybírat karty. Pokud neznáte princip arény, tak vlastně to je, jsou náhodné karty, které si vybíráte. A já jsem trošku asi stlumil možná ve sluchátkách tu hudbu. Ale jsou to náhodné karty, které si vybíráte a skládáte si z nich jakoby balíček. A já myslím, že tady vidím jakoby jednu možnost Sludge Belcher. Wisp! Ne, dobře. Tady asi vzhledem k tomu, že hrajeme za Warlocka, tak dáme asi Voidwalker. Wow, tady už máme teda první nějaký nový karty. Toto myslím už bylo, ale... za dvě many dá 3 damage, no úplně to není dobrý, no ale dobře, protože Soulfire, sice je tam discard karty, ale stojí jeden. Ale toto bychom mohli si vzít, to si myslím, že je docela takový jako... Jo, protože nevím, kolik těch démonů budu mít, ano, tady už mám jednoho, ale toto si myslím, že bude lepší, tak. Jo, tak tady máme znovu, OK. Toto Drain Life, že jo, dáme 2D. Tak, Soulfire vidíte, že už nestojí 0 many, ale stojí 1. Což si myslím, že je docela jako škoda, protože Soulfire byl dobrý právě protože se stál 0 many, teď už je to takový jako, ano, dává 4 damage, ale stejně diskartuje tu kartu, jo. Ale tady bych asi volil Voidcaller. A protože nám to dá jakoby, když budeme mít toho démona jakýho, tak nám ho dá přímo jako do battlefieldu. A tady ten jako 3-4, ano, sice stojí o jednu manu míň, ale to si myslím, že není úplně až tak epické. Toto je hodně hustá věc, to je jako fakt. Ale zase jako kolik oponentů bude mít proti mě démony, že jo? Můžu si samozřejmě zničit svýho, ale to bych musel použít na něco malýho. Potom Unstable Ghoul... jako dá se, ale jako, tady zatím mám hodně jako minionů bez toho, nebo hodně, 5, 4 nebo kolik, to je jedno. Ale když budeme mít nějaký menší, tak to nebude úplně nejlepší. Takže tady bych asi volil Dark Iron. Toto ne. Samozřejmě toto jako do pozdější fáze, ale toto si myslím, že je dostatečně dobrý. Wow, takže buď Silence, anebo Stormwind Champion. Ten Stormwind Champion jako, jo, toho bych si už vzal, ale zase, když prostě mě bude mít něco, tak bych rád to Silence nul něčím, takže sovička. Zombíčo. Asi jo. To je prostě jako, prostě karta, která úplně boží, když ji zahrajete brzo. Wow, to je hustá karta, to jsem ještě neviděl. Na konci kola dá 2 damage do nemech miniona. Jasně, chápu, ale jako to můžu já vybrat? Protože jako do random by tam bylo, ne? Kdyby to dávalo samo. Takže toto dá na konci kola 2 damage, to je hodně hustý. Pokud to teda funguje tak, jak si myslím. Deathlord, jasně. Je to obrovský za 3 many, ale dá to tam náhodnýho. Jo. Tam prostě to dá nějakýho miniona do battlefieldu.
takže bych asi bral tohle. Hezky, toto je hodně hustý, tyjo, já teďka koukám na ty nový karty, já ty nový karty jako neznám, jo, viděl jsem jako některý ze začátku, ale přemýšlím si teda tohle nebo Hellfire, a možná vidím jako, že za toho Warlocka jako tohle hustá věc, jo, takže zkusíme tenhle, i když jako Hellfire hustá taky. Toto je karta, taky nevím, když tento minion jako obdrží damage, tolik se hustí, tolik životu jakoby se mi doplní, což je mazec taky. Ale je to 1-4 za 2 many. A zase jako těch životů mi to tolik nepřidá, jo? Jako v nejlepším případě 4. Takže tady možná bych zvolil Violent Teacher. Možná 4-3 za 3 many. Tady je za 4 many 3-5, jo. Nevím, to asi jako, no použil bych to, jo, ale mám tady, tady mám dva spely. Mám dva spely zatím jenom, jo, takže toto bych, takže asi zkusíme tohle, jo. Toto se mi, jako vypadá to dobře, ale asi to jako nevyužiju moc, no, i když, a dáme tenhle. Tak, tady bych asi, tyjo, buď můžeme jako jít do zničení, nějakýho miniona, nebo stealth. Teď jako se rozhodnout. Možná bych spíš šel do toho tygříka. I když toto může být jako hustá věc, jako záchrana. Takže jako minionu ale mám dost docela. Zatím teda ještě jako jsme v půlce, ani ne v půlce. Takže tady bych možná volil toho tygra. No asi ještě toho tygra, protože ještě nevím. Ale je to jako mi napováženo, jo, ale spíš do toho tygra bych šel. Tady asi to je jasný celkem. No, tak teďka nevím, protože toto se dá hodně dobře zkombit s tím novým, tady s tímhle, hej, to by bylo úplně jako luxusní, představ si, že sešlete tohle, pak si ho vrátíte a pak ho sešlete znovu, ty kokos, to je 16 životů navrch, wow. Toto je takový jako riskantní, ale zase je to 4-3. A toto bych asi nebral, takže rozhodu se mezi těmahle dvěma. A spíš bych se přiklánil k tomuhle, protože se to dá s něčím tady docela dobře zkombit. I tady přesto jenom, že toto má taky charge a to, takže vezmeme, jak se jmenuje, Brewmaster. Možná bych tím něco ubránil. Záleží proti komu budeme hrát, ale Grizzly nevím, jo. Spíš jako ne. Tenhle není špatný, ale rozhodu si prostě s těma dvěma, jo. Záleží, jo, jak moc tohle mi pomůže. Že bychom si vzali prostě tauntík. Dáme tauntík. Tak toto je špatný. Asi Wolf Rider, protože Magma Rager určitě ne a Murlocky nemám, jo, takže takhle. Angry Chicken, OK, dalo by se někde nabustit. Spíš asi ne, co? Takže Angry Chicken určitě ne. A tady když je healovaný charakter, no, to mi taky úplně nesedí, takže asi dám asi tohle. Do všech ostatních charakterů. Ale možná bych ty spíš tady šel do... Toto vypadá dobře. A nebo si prostě jenom líznem další kartu, ale vezmem tohle. 6-6. Sunwalker OP, jasně. Ale tak tady se jako už rozhoduju, protože... Toto je, pokud to teda funguje tak, jak si myslím... Tak je to hodně hustý. A toto je samozřejmě jako trošku hrání s náhodou, ale Sunwalker asi zvítězí. Toto vypadá zajímavě, ta karta. A taky si ji asi vezmu, protože toto se až úplně, no jasně, dá se to použít, ale nebude to myslím až tak efektivní, jak tohleto.
Kolik máme karet? 21, ještě můžem v pohodě. Tady nevím, jestli Voidwalker. Nevím ani... Tady toto je samozřejmě heavy, brutál. Ale co tady bych jako šel, do čeho bych šel? Já mám samý miniony, tyjo. Samý miniony. Tak dáme velkýho? Ne, já půjdu do tohohle. Toto je epická karta. Kdykoliv můj hrdina dostane damage v mém kole, tak dostane tenhle týpek +2/+2. Takže když si umyslně nahituju svýho hrdinu, tak dostane +2/+2. To by nemuselo být vůbec špatný a do toho bych určitě asi šel. Ale to je samozřejmě jakoby taky jako výzva, no ale spíš půjdu asi do tohohle. Mortal Coil nebo Warrior. A nebo ještě tenhle, jo. No jasně, že musím si vybrat z těch třech, ale jako všichni mají samozřejmě něco dobrý, ale já si spíš vezmu si Mortal Coil. To tak nevypadá špatně, protože ty démony už nějaký mám, tady mám jeden. OK, tak těch démonů teda moc nemám. Dva. Tři mám, Takže jednou by se to dalo použít, ale spíš bych asi teda vzal Stormwind Champion. Wow, Wargolem. To už je jako, tyjo, to už mám těch karet jako hodně docela. Tam vzadu. Takže možná další tauntík. Ne, vemem tohle. Soulfire. Toto nemá pro mě cenu. A já jsem Soulfire, OK, budeme mít trošku tady. Tady asi budeme prostě jednoduše do tohohle. Power Overwhelming. Ale Obot, no kdybychom měli nějakýho Sunwalkera, jo, tak to je. Kdybychom, ale to ne. Taky ne. No a tak ty tady si nevím jako úplně co vybrat, protože dobře, o té první kartě ostatním murlokům dá tyhle +2 health. Těch murloků jako asi úplně moc nemám. Ani jednoho. Takže alarm bodu jakoby proti němu jako nic moc nemám, no protože jako je to zatím tak jako je to k ničemu, ale může se to pak někde hodit. A tady toto nevím, jestli je úplně jako dobrá volba, takže já asi teda, i když přesto, že hrám v aréně, tak zvolím bota, no. Škoda, tam ta poslední karta, tyjo, mohla být jako z lepšího výběru. No uvidíme, tyjo, ale ta mana křivka se vůbec nelíbí, to je rozlí. No nic, tak uvidíme teda můj první pokus, no. Takže jdeme na to. Třikrát tady ťuknu do klíče, protože si věřím, a jdeme na to. Tyjo, moje první arena takhle na videu, to bude docela nervák. Může se stát, že jsem samozřejmě zvolil nějaký karty špatně, když to tak řeknu v ozovkách, ale prostě já mám docela svůj styl hraní, takže mě neukecáte. Jo, ale napište mi určitě, pokud byste něco udělali jinak, to budu určitě jenom rád. Tak, versus Jaina. Není to úplně špatná handa, ne? První bych dal tohle, aby mi ho nemohl pingnout. Potom tenhle. Já bych to asi jako si nechal. To vypadá dobře. OK. A doufám, že mi ty, jak jsem si vzal toho Brewmastera, takže se mi to skombí s tím týpkem, co mi dává +8 healthů, protože to je jako hodně drsná karta, vemte si, že povede se vám to jednou si vrátit do ruky a prostě máte dalších 8 životů, to je jako luxusní. To je hodně mazec teda. Toto má na startu každého kola, dostane +1 atak. Já spíš asi tap... A tenhle vlastně mu přidá jeden health, takže nebude úplně tak zranitelný, že? Tak si ho dáme. Tak, 2-3.
Teď jakoby kdybych nic nedělal, tak každý kolo by se mu přidalo +1, +1, což je hustý celkem. Doufám, že nemá jakoby žádnou odpověď. Nějaký 1 health million, co? A dvojka, Ale dobře, tak dáme asi... Já přemýšlím, co mám dát, protože... Já bych ho jako spíš zabil, tu Uzu, jo, protože... Cítím v ní jako trošku nebezpečí. Ale... Tap... Ne, já ji zničím, i když jakoby si neobnovím ty dva životy. Tak mi to přijde rozumnější, protože... Jinak s ní nic nemůžu udělat a... Není to úplně, není líp využitý, ale... Tak jo, 4-4, ok, to je pecka, tyjo, to je hustý. Wow. Co mi tak může udělat teďka, za tři many? Za čtyři je až... Polymorf? No, takže polymorf, ok. Tak to mě mrzí, ale teďka aspoň můžeme teda udělat... Jo. Tauntík. Ne, dáme toto. Zombíčao. To mi nezabije, ne? A dáme tady, hele, tauntíka. Tak. Já jsem vůl! To je tak, když se síláte... Taunta s chargem, ty kokos. Ne, já jsem debžot. Dát misplay. Ne. To jsou ty rychlí. Ne, nesmím ukončovat kolo tak rychle. Tak to je failík. Dobře, tak jeden damage. Ok, jeden damage. Jeden damage se odpouští, ne? To Mortal Coil to vykompenzuje, ne? Ok, tak se ho zabínu. Dobrý, takže by to stejně... Dobrý, není to misplay. Je to jako... Nevím, jak to nazvat, ale není to misplay. Každopádně... Tap. A... Takhle. Dobrý, takže nebyl to misplay, jo? Všimli jste si, že nemělo to žádný vliv na hru. Prostě si obnovil na full healthy a je to v pohodě. I tak by měl full health. Dobrý. Nebyl to fail. Tak to jsem rád. Dobře. Máme zatím tauntíky nějaký. Trošku nám je tady buffuje. Wow, hustě. Počkej, takže toto když umře, tak to dá 2 damage do všech minionů. Tomu rozumím určitě správně. A já si myslím, že to zabijem. A víte proč? Protože mu zabijem i tohle. Samozřejmě zabijem si i tohle týpka, ale... Vezmem si kartu. Protože Mortal Coilem ho dorazím. A můžeme ještě seslat... Buď tohohle týpka, nebo... Prostě jenom zautočíme, anebo si dám ještě bota. Jo? A já bych dal toho bota, když už jako teda máme ty taunty. Toto bych moc nedával, protože tam je to ještě riskantní. Takže hele, uděláme duk. Mám tapnout nejdřív? Ne. Zabijem ho, já nebudu tapovat. Zabijem ho. OK. A teďka dáme... tohle. Jo, dobrý, jako jsem spokojen, i když ne tolik. Ale není to úplně... OK. Já bych teda možná freeznul jakoby toho... tohohle Dark Iron Dwarfa. Prostě ho pingnul, jo, ale tak... OK. Dobrý, takže tenhle tap.
To bylo hezký, to je dobrý, že může vlastně kdykoliv tapnout a tím mu přidat, ale on teď může hodit flame strike, ale dobře, bude mít dva životy. A nebo ho může polymorfnout, nebo jak se tomu řekne, ten druhej, fireball, nevím jestli to fireball, nebo prostě tady jeden z těch. Mám problém jakoby rozlišit fireblast, fireball, fireblast a to jestli ještě nějaký čtvrtý, tyhle. Prostě víme co, prostě tím, co dáváš 6 damage. Wow, ale já jsem jako spokojen, docela. Protože já mu ho chci ale zabít. Toho borce. Tap, to je rozhodně. Ale počkej, tím, pokud tahle karta funguje tak, jak si myslím, tak... můžu vybrat... Co když to nefunguje tak, jak si myslím? Kdyby to bylo i do mějch, tak to je přece... Deal 2 damage to non-mech minion. To musí fungovat tak, jak si myslím, jestli ne, tak je to fail jak prase. Nebylo to, že ne? Lethal. Dobrý. Počkej. Prosím, ať to funguje tak, jak si myslím. Dobře. Tak jsi mi fakt pomohl. Děkuji. Tak to je úplně nejvíc useless karta. Tak to je fail. AMG. Ach jo. To jsem neměl hrát. Já si myslím, že to fakt jako bude do oponentových, no, ale není to napsaný, no. Ale škoda, ty mohli to napsat líp. Nevadí. Dobrý, já teď přemýšlím právě, co uděláme teď. Wow. No hele, mám chuť si tady tohle zabít, jo, takže použiju to asi takhle. Plus, počkej, plus 4. 4, to je 7 a 4. Kolik je 7 a 4? 11. Prej to bylo těžký. Dobře, první výhra. OK, chápu, že to bylo na rozjezd, ale dobře, už vím, co čekat u té karty. Ježiš, tady plním nějaký questy, to člověče. Kdybych věděl, co ta karta dělá, tak si ji v životě nevezmu, pro boha. Co to je? Toto? Ale jo, tak jako je to hustý. Může to určitě pomoct. Ale nesměl bych mít miniony na stole, jako. Bože, co toto je za kartu? Omg. Toto je hustý. Toto jsem rád, že mám, protože to je fakt krutá karta. Jedna výhra. Takže 3x kliknem na klíč, že se. A jdeme na to.